to tady. Maturita. Moje nejoblíbenější část roku. A vaše taky. Ale tentokrát to uděláme trošku jinak. Nebudete si vybírat knížky vy, ale vyberu vám je já. Šup. Nějaké dotazy? Proč mám do prdele takovou sračku? No protože jsem se nudila a seš až moc velká šprtka. Proč mám kuchařku Jirky babici? No protože mi to přijde mnohem víc zábavnější. Proč tady mám nějaký německo-čínský slovník? Ne, prostě se naučíte celou tu knížku a pak nám ji tam ve 20 minutách celou popíšete. A ještě mám pro vás jednu super novinku, a to takovou, že se ruší potítko, takže budete mluvit rovnou z patra. A proč mám místo 20 knížek 40? Jackpot, kámo. Budeš se muset naučit všech 40. Tak na tady tohle. Ti z vysoka seru. A ještě vám chci říct, k didakťáku dostanete čtverečkovaný papír a ten není na to, abyste tam hráli piškvorky, ale na to, abyste tam zaškrtávali odpovědi. Takže to neposerte. Nechápu, jaký debil by to mohl posrat. Takže sráči. Didakťáček z češtiny, nejvíc easy brnkačka. Ale stejně to polovina z vás nedá. Protože letos jsem si dal fakt záležet, aby to bylo extra těžký. Když se tady na vás tak koukám, tak to dají možná 2-3 z vás. Protože máte IQ na úrovni bublajícího bahna. A Rone, ty se můžeš rovnou zbalit a vypadnout. Protože žádnej zrzek to ještě nikdy nenapsal. Tak, máte nějaký dotazy? Můžu si odskočit na záchod? Kdo všechno ještě potřebuje na vécko? Nevile, co tady na mě zkoušíš za posraný trýčky? Ty jsi před 10 minutama sral v kabince vedle mě. Já mám zdravotní problémy. Jo, tak ty parchante, pojď sem a vyser se do tady té plechovky. Dělej, ser. Pane profesore, měli bychom už začít. Takže začneme první otázečkou. OK, Boomer, vysvětlete, co to znamená a vypočítejte rychlost poštovního holuba. Nějaké otázky? Já mám... Postav se. Rychlost, když běží, anebo když letí? Co jsi to zasral? Ještě jedna taková otázka. A s tou tvou zrzavou držkou budeš moct jít dělat dopravní kužel. Tak větší sračko test jsem asi nikdy neviděl. Co ty, Rone? Jak jsi to zandal? No, bylo to celkem v poho. Jen teda nechápu, k čemu jsme měli ten papír s těma čtverečkama. Tak ty seš asi úplně mimo. Je to záznamový arch a měl si tam zaznačovat odpovědi. Hele, na co tady čumí? Žiješ? Chlapečku, nezapomněl si náhodou něco dodělat? Tak si pohni. Nemám na to celý den.
Nečumte na to tak blbě. Učili jste se to celý 4 roky. No, někteří 5, protože jste tupí jak náš školník. Ale tohle kouzlo zvládne úplně každý. Ron ne. Cože, vole? Ron jediný kouzla, který zná, tak začínají větou: jdem se totálně skalit do sraček. Ano. A přesně proto jsme se s vedením školy rozhodli, že budete maturovat z praxe ve dvojicích a speciální jedinci i ve trojicích, tak, aby to zvládlo co nejvíc z vás. A začneme rovnou tady s tebou, protože tvůj výraz říká: ty vole, co to mele. Doufám, že nepůjdu první. No moc nečum a pojď. Jak se jmenuješ? Čumil? Longbottom. Co jsi to řekl? Lobotom? Tak seš debil? Ne, jsem Neville. Tak hele. Debile Lobotome. Já to radši udělám za tebe, jo. Běž si sem. Tak praxe byly mega na chill. Jo, to teda. V září ještě asi ne, ale v květnu dám určitě už i didakťák. Jo, a pak se půjdem někam totálně skalit. Do prdele. Co je? Ty si píšeš... Vole, tahák na ústní? Seš blázen? Nech mě. Víš, já totiž nejsem šprt jak ty. A navíc mě teď vyhodil fotr z baráku. V klidu můžeš jít bydlet k nám. Budeš moct spát vedle mě. Nechci. Strašně to u vás smrdí. Tak můžeme jít do knihovny. A já tě to naučím. Nevole, jdi do prdele. A navíc za chvilku začíná hokej. Hrajem proti Kanadě. Tak až skončí. A hraje pasta. Harry, tak ještě jednou, kdo napsal Farmu zvířat? Nevím. Já už do prdele nevím. Harry, takhle to nepůjde. Prostě, a ty nechrápej a přečti si tohle. Prostě říkala jsem to už 100krát. Farmu zvířat napsal Orwell. Vždyť ten napsal. Romea a Julie. Harry, neboj. Víš, co se říká? Hvězdy září v září. A kdo je kretén? Je tu ještě květen. Hele, a kde najdu víc podobných videí? Mrkni na Instač a YouTubeko. Už tryskuju. A rovnou tam hodím follow. Ať mi neuteče žádnej další video.